podíváme na kočárek Must Twin, tady v téhleté sourozenecké verzi, ale klidně se na to mrkněte i kvůli sportáku, abyste viděli, když máte dvojčata, chcete si koupit sporták, tak jak ten sporták celý funguje. Vzala jsem si metr a to proto, že všude se uvádí i v katalogu, že šířka kočárku je 75 cm, což je pravda, ale když to změříme dole úkol, zjistíme, že je to 76 cm. Takže pokud řešíte výtah, počítejte 76. Co se týká délky do výtahu v této variantě, tak to je úplně super kočár, protože když takhle zvednu rukojeť, tak má jenom 86 cm. Vyřešilo se tahleta délka už vyřešila spoustu výtahů, tak třeba zrovna i vy budete ten případ, kdy potřebujete krátký kočárek, ale krásně plnohodnotný a úžasně pohodlný pro děti. Tak, když už jsme byli u té rukojeť to má polohovací od hodně vysoké polohy pro vysoké tatínky, po nízkou, když máte třeba děti nebo jste drobek, tak se vám ten kočárek dobře vozí. Brzdu to má na noze, kola to má gelová, to znamená, že je to něco jako nafukovací, ale nemusíte je nafukovat, takže jsou bezúdržbové. Podvozek je i lehce odpružený, jak v předních, tak v zadních kolech. To znamená, že když pojedete po nějaké nerovnosti, po nějakém drobném terénu, tak vám ten kočárek nebude takzvaně hrkat, ale bude ta jízda taková hladší, než kdyby jsme měli pevný podvozek, jako má třeba Balko. Tak, co se týká toho sportáku. Musím říct, že tady ten Must Twin je kočárek, který má jednu z největších ploch pro děti. Jednak je to, že má vysokou tu střížku od sezení, takže ty děti vám z toho nevyrostou na výšku. Má hodně vysokou zádovou opěrku, hezký set, i dlouhý a má ještě dlouhou tu podnožku na nožky, která se dá i takhle samozřejmě polohovat, takže když spí, tak to dětem zvednete. Polohuje se na šňůrku vzadu do úplného lehu. Takže vidíte, že ten leh je opravdu velikánský a je pěkně takhle rovně, takže i když děti, které ještě nebudou umět samostatně sedět, můžou si lehnout do sportáku, když vám třeba vyrostou už z korbičky nebo chtějí být z prostoru, chtějí vidět, můžete jim to jenom takhle, třeba lehouse napolohovat. Takhle si to zatáhnu od úplného sedu, když děti usnou v sedě, nenápadně položím do lehu. Tak, ještě vám ukážu kočárek ze zadu. Ten má tady takhle krásné větrání. Tady si to z nahoře zapnu a ta ventilace je takhle přes celé. Takže můžou i děti koukat okýnkem ven, když leží na bříšku. Skvělé je, že se to zipuje, že to není jenom na cvoky nebo na suché zipy, že zase v zimě tam nefouká. Tady máte kapsičku, když nepoužíváte zrovna větrání. A teď se mrkneme na madlo. Madílko se takhle otvírá, když děti nastupují, můžete jim to takhle otevřít anebo úplně sundat. Je skvělé, že je omylotelné, což se vidí, když děti papají v kočárku. A ještě ke střížce, ta je opravdu velikánská. Jak jsem říkala, je tak na výšku. Další plus je okýnko. Tím vidíme na děti, ale hlavně na magnet, takže když děti spí, tak je nezbudíme. Ale ta velikost té střížky, to je fakt skvělá, protože si ji otevřeme takhle. Má ještě jeden zip. A ty děti vlastně zakryjeme úplně. Takže v létě na ně nesvítí sluníčko a v zimě naopak neprší, nesněží, nefouká, když děti spí, takže si je takhle krásně chráníme. 5bodový pás a ještě musím ukázat krásný velký košík, ten maminky ocení, takže velikánský košík. Tak, když se podíváme na korbičku, tak korbička je ten rozběr té korby je prostě daný tím, že se musíme vejít do dveří. Někdo mi říká vždycky, že ty korbičky jsou malinké, úzké, ale když máte se vejít do 80 dveří, máte tam mít 2 korby, konstrukci kočárku, tak není reálné, aby ta korba byla větší.
Jak dlouho se tam děti vejdou, záleží na ročním období. Někdo je vozí v korbičkách 10 měsíců, 12, někdo 6. Je to i na dětech, jak se jim v korbičkách líbí. Nemůžu vám nikdy slíbit, jak dlouho v té korbičce budete. Tak, tato korbička tady má clonění, madílko. Plusem téhle korby je to, že tady v kapsičce máte originál schovanou UV clonu na léto, kterou si tady pozapínáte. Není to moskytiera, ale je to UV clona proti slunci. Tak. Nánožník je na zip, takže ho nikdy nestratím. Má i takovou tu horní část, když je zima. A krásnou madraci. Tu mám vytáhnu, aby mámě ukázala, protože je nejen vysoká, ale i takhle z kopce. Takže se dětem dobře tráví. Míčko. I korbička má svoji ventilaci, takže když máte děti v létě, v takovém období, tady někde je schovaný, tady, a takhle si to můžete tady taky otevřít a ventilovat. Střížka se také sklopit, takže děti můžou klidně být na bříšku a koukat se ven. Tak, jak se korbička sundává? Tady to zmáčknete na obou stranách. Korbičku sundáte. Ta korbička je i hodně skladná, kromě toho, že sundáte tu střížku, tak i tady ta část jde složit. Takže v závěru, když někam cestujete, je ta korba asi takhle vysoká, když ji poskládáte. Pokud chcete používat autosedačky, tak takhle vypadají adaptéry. Jsou vždycky 2 pro 1 autosedačku. Dávají se do míst, kde se dává madlo. Takže to tady takhle jenom jednoduše zakleknete. Já už se musíte trefit. Tak. Takhle se to používá, když tam sundáte korby, ale úplně stejně to můžete tam dát, i když máte oblečený sporták. Jenom sundáte střechu, protože tady vadí ty plasty z té střechy, šířce té autosedačky, ale nemusíte sundávat vůbec celý ten botah. Takže i když používáte třeba vložné tašky s tím kočárkem, tak můžete používat autosedačku. A teď už jenom nacvaknu autosedačku. Takže ty adaptéry jsou velice jednoduché, lahoučké, super se s nimi cestuje. Korbičky nacvakávám, taky takhle lehce, položím, zacvakne. Ještě vám ukážu, jak se kočárek skládá. Sundáme korbu. A kočárek vlastně skládáme buď holou konstrukcí nebo se sportovní sedačkou. Zmáčknu tady skládání, vyčetně ty listky a jenom si takhle přehodím rukojeť. Tak. Tady je na boku pojistka, která sama zacvakla, takže se mi teď ta konstrukce nerozloží a můžu si i takhle postavit na chodník. Tady jsou taková madla na tom sportáku, za které to můžu vzít a naložit do auta. Když kočárek rozkládám, uvolním jenom pojistku na boku a takhle si ten kočárek rozdělám. Nacvaknu korbičky a můžu vyrazit. Takže je to takové velice jednoduché, skladné. Celý ten kočárek ve sportáku, to znamená s těma sedačkama, váží lehce přes 14 kg, což je úplně minimum. Konstrukce sama váží kolem 10-11 kg. Řekla bych, že lehčí to nebude. Ale tady tenhle ten opravdu je jeden z nejskladnějších ve sportáku, že se vejde i třeba když máte 7místné auto a vzadu už máte fakt jenom takový ten úzký kufr, tak vlastně na stojáka ho tam dáme do toho kufru. I když máte třeba malý kufr, třeba Fabie, a musíte tam dát ten kočárek na výšku, ne položit, tak se tam krásně vejde. Tak, to je takové jednoduché, rychlé seznámení s jedním z momentálně nejlepších kočárků pro dvojčata.